Takže 3 slova, když se řekne Montessori. Respekt, respekt k ostatním, respekt, který ostatní berou i na mě, zodpovědnost za volbu práce a následně vlastně to, co z toho vyplývá. A poslední věc, asi individuální přístup, individuální volba dětí, individuální. Láska, respekt a hranice. Klid, pohoda a jasné učení. Samostatnost, nezávislost a využití přirozeného potenciálu dítěte. Svoboda, zodpovědnost, radost. Tak proč Montessori? Tak já se domnívám, že Montessori začíná u nás, dospělých, a u nás jako v rodičích. Takže já už jsem rodič přes 9 let a jinou cestu už si asi ani nedovedu představit. Pro mě je Montessori úplně přirozené rodičovství. Je to něco jiného, něco nového pro nás tady a mně se líbí, jako to dítě je takový samostatnější. Montessori jsem si vybrala, protože ve středu je dítě a je v souladu s přírodou. Protože od té doby, co jsem Montessori poznala, je to jasná volba, která mě oslovila a myslím, že to je nejlepší způsob, jak vzdělávat své děti. Vlastně vlastní odpovědnost. Ty děti jsou odpovědnější. Protože Montessori je cesta. Jako mě jako dítěti vlastně chybělo. Že já jsem vyrůstal v době, kdy sice Montessori už dávno existoval systém, ale bohužel ne u nás. A bylo to jenom o drillu, o takovým to musíš, to nesmíš. Škola byl ohromný pres, tlak. A tady je to úplně něco jiného. Tady prostě je to o svobodě, o možnosti rozhodnout se, ale taky o nesení si zodpovědnosti za to, pro co se člověk rozhodnul. Když začala moje dcerka chodit do Montessori školky, tak se sklidnila a viděla jsem přestala být vzteklá a cítila jsem z ní větší radost. Je to dítě, které je v centru. Je to ten dospělý, který je vědomý, to znamená, že ví, proč dítěti nabízí určité věci v určitém věku a proč taky ho vede tím respektujícím způsobem. A pak je to připravené prostředí, který to všechno dotváří. Můžu vlastně srovnat dceru a syna, protože dceru vlastně od narození téměř vedu jako v duchu Montessori, zatímco u syna nebo u obou synů jsem to nestihla takhle brzo, tak dcera vlastně od začátku je daleko vnímavější na prostředí. Dalo by se říct, že integrovala vlastně smysl pro pořádek a řád a je jako i citlivější vůči okolí a druhým lidem. Když to vidím u syna, tak myslím, že ho doma moc nezajímáme, jestli myslí, že si může všechno dělat sám, že to dokáže. Myslím si, že syna to prostě baví. Je jasný, že si doma hraje s hračkama, ale když jsem měla možnost přijít se podívat na nějakou hodinu a viděla jsem vůbec všechny ty děti, jak jsou hrozně, jak jsou soustředěný, jak jsou zaujatý, že dokážou půl hodiny strávit nad jednou věcí, a která jim prostě přináší neuvěřitelně obohacuje, tak je to prostě úžasný. Hrozně tomu věřím a hrozně tomu fandím. K Montessori systému vzdělávacímu jsme vlastně přišli oklikou, dalo by se říct svým způsobem náhodou, protože jsme díky zdravotnímu stavu, hlavně té starší dcery, hledali jaksi jinou společnost, aby dětí bylo pohromadě ve skupině míň, aby se jim ten pedagog nebo ten, kdo s nima prostě tráví ten čas, aby se jim mohl víc věnovat. Tak jak už jsem říkala, pro mě není Montessori nic nového, naopak je to naprosto přirozené vyústění v to, kam by to moje dítě mělo chodit. A v těch 3 letech už mu nemůžu doma nabídnout to, co potřebuje z toho přirozeného hlediska, a to je ta skupina. A co určitě vidím jako benefit pro něj, to, co mu doma nemůžu právě předat, je ta heterogenní skupina. To, že i ten 4letý se kamarádí s 6letýma, neznamená to, že to kamarádství je něco za něco, ale že si fakt mají co předat. Tak to já tady vidím jako úžasnou věc. Takže určitě vidím změnu v chování a hlavně v tom sociálním. Určitě, protože mám děti 2. Jedno začalo v klasické školce a v klasické škole, i když navštěvovalo kurzy Montessori.
A přišlo potom ve 4. třídě do Montessori školy a rozdíl vidím určitě v tom, že syn je uvolněný, mluví radostně o tom, co dělali ve škole, dělají projekty, nemáme doma stresy s domácími úkoly, je samostatnější a jsem určitě ráda, že jsem tuhletu změnu udělala. A druhé dítě chodí vlastně od 3 let do Montessori školky, tam to byla jasná volba od začátku a ačkoliv já už to nevidím, tak všichni ostatní, co ji znají, říkají, že se chová trošku jinak než ostatní děti, že je samostatnější, umí si poradit a myslím, že je spokojená, uvolněná a strašně lehce se učí. Přijde mi skvělý, že ty děti, obě ty holky, se prostě do školy každý den těší. To je něco, co já vůbec jsem neznal.